Po roce 89 jsme si kladli otázku, jak vlastně pokračovat, jestli tento život spontánní, krásný, budeme schopni přenést potom do té nové doby. Taky jsme si samozřejmě byli vědomi různých rizik, které přinese i ten nový způsob života. V roce 1990 v dubnu na jaře jsme uskutečnili první setkání mládeže takového většího typu v Litoměřicích, kde se sešlo asi 600 lidí. A to byla vlastně taková inspirace pro to, abych potom o dovolené na podzim na jednom mariánském poutním místě napsal návrh koncepce práce s mládeží. To se dostalo potom na biskupskou konferenci, která na podzim toho roku 1990 schválila a založila sekci pro mládež České biskupské konference, kde jsem od roku 1990 pracoval až do roku 2001. Tím bylo možno, aby tento styl života, tento styl práce se rozšířil do celé České republiky. Nazdory zdvojnásobení úkolů stará fara praská ve švech. Ukazuje se nezbytnost přizpůsobit prostředí příchovecké fary novým podmínkám. Jak ale citlivě přenést ideu a myšlenku staré fary do nového prostředí? Nebyl to snadný úkol, zachovat atmosféru domova i v novém objektu. Ten starý dům, to je ta stará zkušenost, kterou tady všichni dělali den za dnem, každý zvlášť, každý všichni spolu. To je ta stará zkušenost, to je to staré centrum. A ten nový dům, to je nová doba, která se otevřela, nová možnost. A nejdůležitější z toho je ten spoj, ta spojovací chodba, jak se říká. A to proto, aby se ta stará zkušenost přešla do toho nového domu. Říká se, že mladí lidé jsou barometrem stavu společnosti. Příchovické společenství reflektuje v mladých lidech, kteří sem jezdí, změny společenského klimatu a snaží se účinnými metodami odpovídat na jejich neměnnou touhu po lásce, štěstí, po společenství a opravdových vztazích, tedy hodnotách generace předcházející i nastupující. To však není úkol, který by mohl zvládnout jediný člověk. A mladí sami nabízejí pomoc. Vzniká nový fenomén typický nejen pro Příchovice, ale i pro všechna obdobná centra mládeže. Tým. Skupina chlapců a děvčat, kteří dávají jeden rok či více let své schopnosti a síly do služby svým vrstevníkům. Život na této fare jsem poznal jen z rozprávania, ale hneď po mojom príchode a potom, ako ma tu prijali, naozaj som sa cítil ako doma. Do Příchovic som prišiel po Čenstochové v roce 1991. Tenkrát som si predstavoval, že to bude vypadat trošku inak, ale realita byla lepší, než som si predstavoval. Do Příchovic som prišla v roce 1999, pôvodne na rok a nakonec to byly skoro 3. Příchovice sa pro mňa stali takovým druhým domovem, a jsem rád, že jsem tam poznal mnoho dobrých lidí a mohu nikam patřit. Naučil jsem se víc žít přítomnost. No, nebylo důležité, jestli nás ostatní za tu práci pochválí nebo nám poděkují, ale to, že se tam ti lidi cítí dobře a že se tam rádi vrací. Myslím, že mě ta práce v Příchovicích nebo ta služba vyškolila pro práci s lidmi a do všeho, co dělám. Myslím si, že každý mladý človek, ktorý týmom prejde, tak naozaj je formovaný pre každé povolanie, ktoré si v budúcnosti zvolí. Budúcnosť centra závisí do isté miery práve na těchto lidech, na jejich schopnosti vytvořiť společenství mezi sebou a byť k dispozici druhým. Za 12 let se zde vystřídalo téměř 40 týmáků a díky patří všem a každému zvlášť. Zaslouží poděkování nejen od šéfa, ale především od samotných mladých, kteří s nimi stále udržují kontakty a přetrvávající vztahy se dál prohlubují. Ale to ví z vlastní zkušenosti každý,
Kdo Příchovec se někdy navštívil, a jistě to nebylo jen jednou. Po celý rok a 24 hodin denně jsou tady dveře otevřeny všem mladým z celé republiky. Spontánní pobyty mládeže z celé České republiky i ze zahraničí trvají na Příchovecké faře již 25 let. Lidé přicházejí a odcházejí. Ale důležité je, že život na Příchovecké faře pokračuje. Nikdy nevíme dopředu, kolik lidí vlastně přijede, ale ještě se nám nestalo, že bychom se sem nevešli. Ročně projde centrem asi 2500 mladých a většina z nich se sem pravidelně vrací. Spontánnost a hledání vyjádření dává průběhu života v centru typickou charakteristiku. Program je vždy třeba upravit a přizpůsobit počtu, věku a vyspělosti návštěvníků. Úsilím o vzájemnou lásku, která je zde, jak říkáme, vstupenkou, se mladí lidé učí nežít pouze pro sebe, ale i pro druhé. Díky tomu prožívají často neopakovatelnou atmosféru hlubokého, pravdivého přátelství. Já jsem si na tom uvědomil jednu věc, že jste tady opravdu, ty skupiny, co tady jste, že jste opravdu společenství. Naše metoda práce je v podstatě jednoduchá. Snažíme se, aby mladí se tu cítili přijatí, aby tu měli svým způsobem domov, kde je někdo čeká a kam se mohou rádi vracet. Zároveň se ale také v kontaktu s vrstevníky nenásilným způsobem učí žít nejenom pro sebe, ale také pro druhé. Podstatné v životě není mít, ale být. Tato zkušenost vychází z křesťanské víry. Snažíme se, aby vše, co se na Příchovické faře odehrává, bylo projevem lásky. Vůči všem mladým, kteří jsou tady, a také vůči Bohu. Z toho vzniká atmosféra, která obohacuje, naplňuje a přináší zážitky, kvůli kterým se mladí rádi vracejí. Potom je poprosila tři lidi, kteří by zametli a setřili chodbu u telefonu, krbovku, kuchyňku, v kuchyňce případně umyli nádobí a trochu tam porovnali věci. 1, 2, 3. Osobnosti mladých lidí zde konkrétně rostou zapojením do služby druhým. Prací a pomocí v domě. Využití jejich talentů, hudba, zpěv, pohybové a herecké nadání. Nebo schopností vést skupinu, pečovat o mladší děti. No všichni to víte, už tady byla, ale tentokrát je to něco super! Jo! Naši Natašenku S224XY večer! Mladí zde mají možnost setkat se zajímavými lidmi, kteří jim mají co říci. Mají čas sami si zastavit, zamyslet a srovnat hodnoty a priority života. Zajímavý je, že čím víc se dneska komunikuje, tím víc vědci říkají, že třeba mladí lidi se cítí sami. Obnovují vztah s přírodou, formou vycházek, her a poznávacích programů. A když v Příchovicích není někdo odjinut, tak je pro tým vždy dost práce v místním společenství. Víra je jistě pro každého, kdo přichází, velkou pomocí, ale určitě to není podmínka pro pobyt v centru. Mladých, kteří svou životní cestu teprve hledají, sem každoročně přijíždí několik set. A cítíme, že i oni jsou citliví a vnímaví k hodnotám, o které společně usilujeme i my. A proto i oni jsou pro nás velkým obohacením. Neskrýváme naše přesvědčení, ale ani ho nikomu nevnucujeme. Kdybychom měli jednoduše vyjádřit podstatu života v Příchovickém centru mládeže Křižovatka, nebo jak se stále někdy říká na Příchovické faře, pak bychom asi použili slova jako vzájemná láska a úcta. Společenství, parta. Bůh. Rodina. Jednoduchost života. A důraz na život pro druhé. Co máme a co můžeme nabídnout? To jsou osobní vztahy. Důkazem hloubky a intenzity vyššího života je touha mnohých vrátit se na tato místa po méně nebo i více letech a ještě svými potomky a znovu prožít atmosféru Příchovic.
toho vznikla potřeba zrekonstruovat a přizpůsobit faru v Desné pro rodiny s dětmi. Dnes je to již přirozená součást Příchovického centra. Pro lepší prezentaci a komunikaci s veřejnou správou a dalšími organizacemi bylo také v roce 1994 založeno sdružení Křižovatka, které si vzalo za cíl nadále udržovat a rozvíjet atmosféru spontánního života mládeže na Příchovické faře. Životní křižovatkou musí projít každý z nás. Není nutné, aby všichni dorazili k té Jizersko-horské v Příchovicích. Stačí, když ti, kteří ji prošli, ponesou ostatním ve světě důležité poselství, získané zdejší zkušeností. Že cenu sebe samého i druhého člověka je možné pochopit jen skrze setkání s Kristem v každém člověku i ve společenství, které se snaží žít jeho láskou.